Vážení diváci, zdravím vás k vám do obýváku, protože tady ve 12 se vás aktuálně přivítat ještě nemůžeme, ale už se na vás těšíme. Takhle se můžeme přes počítače setkávat několikrát do měsíce. Náš dnešní host patří k nejmladší generaci slovenských dirigentů. Od roku 2017 je stálým dirigentem operního souboru Národního divadla Moravskoslezského v Ostravě a od roku 2020 dirigentem Symfonického orchestru Slovenského rozhlasu a ještě od roku 2015 je sbormistr komorního vysokoškolského sboru v Ostravě. A za všemi těmito funkcemi se skrývá jeden člověk, a to Adam Sedlický. Dobrý večer, Adame. Dobrý den. Tak, prosím, posaďte se. Adame, jak jsem se díval na ten váš výčet vlastně vašich, chtěl bych říct, vedení sboru, jestli to říkám dobře, napadá mě, jestli už třeba na základní škole, když jste končil základní školu, jste si říkal, chci být dirigentem. Nebo jak to probíhalo? Jak jste se k tomu dostal? No v podstatě v 13 rokoch jsem začal navštěvovat jako zpěvák Žilinský měšaný sbor. Mhm. Pod vedením teda mojho otca, no a vtedy mi nějak to dirigovanie očarovalo, ta práca s telesom, s kolektívom, no a... Takže otec dirigoval. Otec je dirigent, áno, áno, áno. No a ako som spieval v 13-14 rokoch, tak už v podstate, keď som sa chystal na konzervatórium, som si dal hlavný nástroj klavír a už vtedy som vedel, že ako vedľajší nástroj si dám aj dirigovanie. Nástroj, takže tam vlastně je nějaký nástroj u toho dirigování, že jo? Jak se tomu odborně říká, teď nechci znít špatně, ale té špejly, kterou máte? To se vám volá dirigentská taktovka. Je to jenom tak jednoduché, nemáme nějaký speciální latinský. Dokonce stačí iba taktovka povedať. Jenom taktovka. Dobře, dobře. Taktovku předpokládám dneska sebou nemáte? Nemám. Nevadí, nemám. My si poradíme. Adame, jak jste vlastně k tomu dirigování se dostal přes toho otce? Byla i jiná alternativa, že jste si říkal, ale Ježíš Maria, to je takové zvláštní, chtěl bych být, já nevím, malířem nebo něčím. No to se musím přiznat, že keďže teda už hudba ma sprevádza od útleho detstva. Moji rodičia, aj mamina je hudobníčka, učí na základnej umeleckej škole, tak v podstate ten nejaký to hudobné smerovanie bolo u mňa úplne prirodzené a musím sa teda priznať, že vôbec som nemal žiadne sny stať sa, ja neviem, požiarníkom, policajtom a tak ďalej. Takže tam to bolo jasné, ten smer? Určite, bola to hudba. Ale to dirigovanie, vravím, prišlo trošku později. Co všechno musí člověk splnit, aby se mohl stát dirigentem? No tak tých aspektov tam je viac. Určitě vraví se, že dirigent by mal být aj šikovný alebo výborný, alebo určitě by mal vedieť hrať na klavíry. Taktiež je potom výhodou, keď ten dirigent ovláda čo najviac, alebo aspoň tých základov tej ostatnej hry na nějaký jiný orchestrální nástroj. No a taktiež by mal dobre počuť, mal by mať rozhľad, čo sa týka dejín hudby, mal by vedieť dobre teóriu, harmóniu, problematiku nástrojov a tak ďalej a tak ďalej. A taktiež ešte by mal byť výborným psychologom, pretože práca s kolektívom, s ľuďmi nie je úplne jednoduchou záležitosťou. Řešiť nejaké konflikty, že jo, pokud možno, aby niekto neprorazil hlavou buben nebo tak. Presne tak. Stalo sa během nejakého predstavení, ktoré ste vlastne dirigoval, nejaká věc, kdy jste se vyloženě zapotil, protože to se určitě musí někdy stát, že? Byť se zkouší a zkouší, tak někdy může nastat nějaké. No, v podstatě já patrím mezi těch dirigentů, čo už stačí, keď zdvihnu ruky, tak už se potím. Takže mně stačí prísť, já nevím, hore schodmi někde, o poschodě vyšší a už jsem v podstatě, to už mám tak od malička, ale či som sa zapotil, ako keby nejaký problém nastal? Ano, že vyloženie sa třeba preskočila nejaká partitúra nebo nieco. No tak stáva sa zvyčajne, že ja neviem, niekto nenastúpi a musím dodatočne ukazovať nástup, alebo niekto zahrá dřív o nejaký takt, dva. Takže s takýmito vecami sa určite každý dirigent sa s tým stretáva. Ja využiju toho, že ste zde. A chtěl bych vás požádat, protože mým jako jeden ze snů bylo stát se dirigentem, jak já vždycky vidím toho člověka. A já mám tady samozřejmě pultíček, tak já vás poprosím, jestli mě vlastně naučíte nějakých základem dirigování. Tak.
Tady máme... Kde se mám postavit tuto? Já bych to vzal třeba i s nějakým příchodem, jak vlastně dirigent přichází. Můžeme dobré, já vám to? Teda upravím stojan, ano. Tak se nenahněváte. V podstatě takto mají dirigenti. Ano, jo. Abych viděl vlastně ty... Tak, jasné. Jasně. Dobře, tak nějaký příchod. Přijděte mi jako dirigent, který už jde... Tak to například idem. Takhle chodí dirigent, jo? Pokloním se. Aha, dobře, tak já to zkusím hned po vás. No, výborně. Jo, ano, super. Je to správné. Dobrá, a teď už já nevím, se začalo hrát, už se čeká. Jak vlastně jsou no, ještě ty... se nezačalo hrát. Protože tu nejsme. Dirigent no nie, orchester alebo zbor začne spievať alebo hrať vtedy, keď vy ako dirigent im ukážete. Dobře, tak poďte mi ukázať, jak začínate ukazovať ako dirigent. No tak základný dirigentský postoj, ano. Tak sa postavte spriamene, tak, zdvihnite ruky, skúste, no to je moc, skúsme tak, toto napravíme, skúste ano. Dať prsty spolu. Výborne, no tak toto máme základný dirigentský postoj. A tohle, když udelám, tak všichni sú v pozoru. Všichni jsou v pozoru, ale vy jim ještě musíte dát ten taky pomyslný nádych, aby věděli ten zdvih, kdy mají začat. Začínáme. Skoro, ale musíme to rukami spravit. Aha. Dobré, no už to bylo lepší, ale zkuste se nadýchnout. Jo, vlastně ano, to je vždycky ti dirigenti, oni přijdou. A teď začnou, že? Tak. Teď mi hraje co, harfy? To už... Tam byste mali skôr, by som povedal, smyčce. Tam jsou smyčce, harfu jo? Máme v orchestri po ľavej strane. Tam. Ale ano, já vlastně ano, můžu přihodit si taktovku, nebo jak to funguje? Pořád všechno jednou rukou no většinou dělám. Sa drží taktovka v pravé ruke. Dobře. Takže tady ale mi... jsou aj laváci, kde je v ľavej ruke drží. Jo, tak já jsem pravák. Takže tady ovládám smyčce. Ano. Ale nemůžu na ně kroužit, že jo? Protože oni by nevěděli, co hrajou. Nebo jak to funguje? Tam je nějaké, to si pamatuju ze školy, takové dirigenti... to L-ko. Pardon, dirigenti dirigují na základě schém dirigentských. A tak jasně, teď mám schéma vás, jo? Takže teď mi vlastně řekněte, co mám dělat. Můžem? No můžete, jasně. Tak to dáme zdvih. Ano. A teraz už, dva. A už by mali raz, dva a už hrají. Harfa. Harfa, ano. Já jsem vydal pokyn, že se má připravit. Správně. A teraz zkusíme, to máme dvojdobí, dole, hore. A teraz zkusíme valčíček. Ano. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tri. A teraz ještě třetí základnou schému si ukážeme. Štvordobu. Raz, dva, tri. Štyri, dva, dva, tri. Štyri. A já si myslím, že jste obrovský talent. Jo, tak já to rozehraju, jo? No, zkuste. A zkuste i s tím zdvihom. Jo, takže já první jako hore. Udělám tuk, aby věděli, že to jsem, jo? Tuk, jsem tady, jo? Tak. Jo, nadechl jsem se. Harfa dává pozor. Tak, jo? No, ale vy musíte se nadýchnout nějakom tom tempe. Tempe? Nemůže se... A teraz kedy začnou oni hrať? No, tak jasně, tak já mezi tím vyprávím, že? Takže, tuk. Raz, dva. A harfa hraje, dohrála, jedem zpátky, tralala. Jo? Správně. A teď dělám i to, co jste říkal, ten poslední. To je ten trojdobý. Ten dělám dobře? Skoro, raz... Tak počkej, raz, von, hore, dole, von, hore, to je trojdobý. Dobrá, nebavte se mi u těch bubnů, můžu tak zařvat. Můžete, ta morálka někdy to třeba trošku. No, tak, výborně. A teď už zase nevím, co hrajem. Teď si, levou rukou si přehmátávám, výborně. Otačáte strany, ano. Dobré. Alebo můžete levou rukou zoslabovat, jo, jako, alebo zase viac. Jakože, pšt, teď si musím otočit. A hrajem dál, jo? Ano. Dobře, takže počkejte, udělám raz, dva, tři, harfa hraje, raz, dva, tři, moment, otočím, tak, a hraju zase zpátky, jo? Nějako tak, když, tak když by to mohlo skončí, být. Tak jakože je konec, že? Když to skončí, zavřete noty, ľavou rukou, aha. Právě máte taktovku. No, to nepokládám, že? Takže zavřel jsem noty, tím oni pochopí, že jsme skončili, ano. Že jo? Oni už taky ví, že jsou na konci, takže jsem zavřel. Teraz, jak se nacházíme na opere, v orchestrisku, tak si taktovku bereme so sebou. Ano. Odchádzame z orchestrálnej jamy, hore na pódium, ano. A tam sa pokloníme. Až na pódium. Ano. Tým sa nekláníme. Až na pódium, áno. Poddaným sa nekláníme, až na pódium. Nie, orchester vyzveme z hora a oni sa postavia. Jo, takhle, dobře, tak ja už som na pódium. Děkuju vám, teď se postaví orchester a my, Adame, odcházíme. Adam Sedlický, nejmladší dirigent u nás v Ostravě. Adame, pojďte za mnou, jdeme se poklonit.
máte takto. Ďakujem.